Pane Odvárko, jste tady? Výborně. Ne, jsem. Já se schválně zeptal jinak, aby to bylo jednou jiný, a vy to hodíte do staré školy. Tady mluvím o pokroku, tak jsem chtěl ukázat, že se taky vyvíjíme, no. Jste tady, je, no. Příště se soustřeďte na tu otázku, děkuji. Na Honech postřelili 3 myslivce, jeden nemá prsty, další mu trefili hýždě. To ještě dopadlo dobře. Všimněte si, každý rok se postřílí pár myslivců, ještě 10 let nebudou žádní myslivci. Oni se skutečně vystřílejí navzájem. Důchodce chodí s 11 mobily ve speciálním držáku, loví na nich pokémony. Takhle se dá krásně zešílet. Nádherná penze. Dobrovolný hasič zakládal požáry, aby oslnil kolegy a novou přítelkyni. To trošku chápu, ale umím si představit, kdybych to udělal já, že bych nedopatřením uhořel. Nejatraktivnější jsou, prosím vás, ženy s ospalým, přiopilým a tupým výrazem. Takže dámy, když se líčíte, myslete na to. Přitupělý by to mělo být. Přiopilý jako trošku. A prej to je pecka, no uvidíme. Český pašerák chtěl rozptýlit policejního psa hárající fenou. Zoro je ale profesionál. Myslím, že Zoro asi není český pes. Hledám dívku nebo paní na překrásné milování. Tady je telefon a tady napsáno, tak hledej jinde, už to sem nelep. Tak, to by bylo všechno. Tak.